Téměř 60 dětí se sešla v Volaticích na fotbalovém kempu. Týdenní akce nebyla zaměřena pouze na tento sport, i když byl doménou. Tento týden nám tady probíhá fotbalový kemp s názvem Fotbal nás baví 2022. Máme tady celkem 59 dětí z celého okresu Opava. Děti si v průběhu kempu zlepšily své dovednosti, užili si spoustu zábavy a dalších aktivit. Během týdne si děti zdokonalují fotbalové dovednosti, co se týká individuálních, tak skupinových. Samozřejmě tento kemp není zaměřen na fotbal, ale máme tady spoustu zábavy, her, výletů, které plánujeme pro děti a možná navštívíme i místní koupaliště. Musím pochválit všechny organizátory, kteří se starají už několik let o fotbalový kemp budoucích fotbalových nadějí. Do zásobování se zapojili také rodiče. Hlavně chtěl bych poděkovat všem trenérům, co tady jsou, pak holkám, které se o nás starají, a firmě LB Gastro, která nám přiváží obědy, která se o nás stará, co se týče jídla. A zároveň bych chtěl poděkovat i rodičům, protože volili jsme takovým stylem, že nám maminky dovážejí buchty, sladkosti, ovoce, a tak i touto cestou bych jim chtěl poděkovat. Organizátorům i dětem přálo počasí. V průběhu celého kempu si užívali sluníčka. Tak já si myslím, že děti jsou šikovné. Pro nás hlavně to důležité, že děti se hýbou, mají radost ze hry a hlavně získávají nové kamarády a přátelé. Na hřišti se sešla děvčata i chlapci různých věkových kategorií. Děti i trenéři se věnovali rozvoji pohybových aktivit v rámci fotbalového tréninku. Organizátoři pro malé účastníky však měli připraveny i další sporty. Díky moc všem klukům a holkám, které se starají o tento budoucí fotbalový potěr, a moc těm mladým sportovcům přeji, aby jim láska k fotbalu zůstala co nejdéle, nebo alespoň u sportu. A jsem moc rád, že je o to takový velký zájem, a je to i proto, že opravdu ten fotbalový kemp je skvěle organizovaný. Takže díky Davidu Števkovi a Michalovi Balarinovi a všem dalším, kteří se o to starají, a samozřejmě fotbalovému klubu Bolatice. A ještě bych chtěl poděkovat obci Bolatice za pomoc při této akci a ještě FK Bolatice, že nám půjčili prostory pro tuto akci. Z Bolatic, Lenka Racko.